Jako vážně? Co pak jsem neřekl jasně, že si přeju kolo s karbonovým rámem, asymetrickou integrací, ale naopak symetrickým výpletem? Hlavovým úhlem ideálně 65 stupňů, odpružením s přepákovaným jednočepem, včetně remote controlu. Příště si to radši napíšu na Volo. Přidej si svá přání na Volo Wishlist a máš jistotu, že dostaneš přesně to, po čem toužíš. Na volovishlist.com si tví přátelé mohou dárky tajně zarezervovat, takže nic nedostaneš dvakrát. Tak vyzkoušej Volo Wishlist hned teď a staň se mistrem v dárkování. No tak klikej, klikej! Přece si takovou super apku nenecháš ujít. Volo Wishlist je zdarma. Na co čekáš, až máma zase zbytečně utratí za dárek, který ti bude líto vyhodit?